Ma è roba che ti tende a prendere su high come che tak to vymem na Dčko. No, to je asi 30 metrů čtverečnej. Ne, tak to jsem řekl tak, bys tam zbytečně tahal brajglu, jo? Uvidíme. Uvidíme, jak to vypadá. Vypadalo hlavou kulmecky, že chce jít s náma. Teď on tady je, ne? On nám spíš to chtěl ukázat asi, ne? Já jsem nakonec oznamovatel, tyhle já. On mě napsal jako oznamovatel, říkal. Dobře, no. Protože se mu to zdrhlo malý, tak to bylo rozpůsobit. Ne, tak on říkal, že jako, říkal 20-30 metrů. Tady někde nebo co? Tady u toho restova, já myslím, ten druhý možná, žeš? Jsme na místě, odeslal jsem status toho lesku, je navigátor, doufám, že to prošlo. A jedná se opravdu požár nebo hrabanky. Zatím jsem ještě neviděl rozměry, ale cca tak 20-30 metrů. A je to, jak když pojedu k naší stanice, jsme v obora, tak nás najdou na cestě, jsme na cestě, potřebujeme cesty. Takže... PRK 131 DTHK 100, status vám není prošel a už vás nyní vidíme i na mapě, takže jste to pomístí název Pekařka ještě před obopříjem. DTHK 100, tady PRK 100, to se zaště do PRK 174 DTHK 100 napřímo. PRK 174 DTHK 100 napřímo. Jedeme i s Pekařkou chvíli. PRK 174 DTHK 100, snažil jsem se s kolegama spojit, nicméně nikdo neodpovídal, takže jste do Slatiny na Zdobnici, u hasičárny dobrovolných hasičů pojedete dolů směr obora a je to hned u silnice po pravé straně příjem. Amerika, to je to, že nerozumím.